Vítejte na utajované základně. Vítejte v místech, kde opravdu pro tu denní práci, každodenní přístup na internet, do e-mailu, na web, používám počítač, který dnes už je považován za historický. To není tenhle, je to tohle, Power Mac G5. Je to spolehlivý, dobře sestrojený, profesionální stroj pro kreativce. Dva procesory PowerPC 5. generace. Vzduchem chlazený. Bohužel po hříchu ani výrobce ho už nepodporuje, nevychází nové verze operačního systému, nevychází updaty. Dobový software už si neporadí ani s novodobými šifrovacími protokoly na webu. A nebýt projektů Ten for Fox, tak by se na web už možná ani nedostal. Ten for Fox, jak víme, byl ovšem již zastaven, nové verze vycházet nebudou a taky ta použitelnost na webu bude postupně a postupně klesat. Některé weby celkem nemají problém naběhnout, jiné, i když se tváří, že naběhnou, tak problém ve skutečnosti mají. A některé vás rovnou pošlou vás schánět nový prohlížeč. Procesor je pořád dost silný, paměti až nad hlavu. Však i tato videa vznikají na tomto počítači. Tak je škoda, že nový software nevychází a vůbec už hry, i když v poslední době objevila se nová hra, dokonce je to český projekt a dokonce chodí i na takovéhle dnes už zastaralé konfiguraci. Jde o hru Multiracer. Je to hra, která se do téhle nálady bejvávalo celkem hodí, protože jde o hru, kde můžete závodit trabanty, škodovkami, 120kami nebo Volkswageny. V kulisách socialismu můžete závodit, bourat proti počítači, proti spoluhráčům za dne nebo večer, za různých podmínek, na různých tratích. Vrážet do překážek, občas si zkrátit cestu nějakou zkratkou, zvlášť ve městě.